Zbláznil ses nebo co? Tahá ho chce živýho. Je to všem jasný? Vypad. Na 3 tam jde. 1, 2, 3. Chyťte ho! Vyraz ty dveře! Je na střeše! Tak ještě jednou. V 8 ráno vám někdo vyfoukne zboží 20 kg. V 9 víte, kdo to byl a jdete si tam. Kolikže vás bylo? Asi tucet. Takže tucet. A v poledne se vás vrací 7 a s prázdnou. Je to všechno? Mohli jsme ho rozstřílet, ale ty jsi ho chtěl živý. Pokračuj. Nakonec to bude moje vina. No tak jsem to nemyslel. Já jen, že je kluskej jako had. Jako had. No, jo. 50 babek za gram, 20 kg. Takže to máme rovnej 1 000 000. V eurech. Trochu drahý had, ne? Fajn. Takže očekávám vaše návrhy, pánové. Má někdo nápad? Ne. Já mám skvělý nápad. Tak, K2, to je dobře.